jsme Matěje pozvali na zápas na Slavii z Brazílii, takže věřím, že se mu to líbilo, těším se na něj. A vlastně ta podpora, ty věci, kterou oni tady dělají, kvůli který jsme tady, tak ta podpora k němu nadále pokračuje. Věřím, že pokračovat bude a že už se to netýká jenom Matěje, ale případných dalších pacientů nemocných touto chorobou. Mluvím i za kluky z reprezentace, za fotbalový svaz, takže takový akce se rádi zúčastním. Bude vystupovat skupina Support Lesbians, Kabáti Revival, Hodiny, místní kapela Luft, Jakub Machuda, Elvis Presley český, takže doprovodný program za složky IZS. Máme tady dokonce i divadlo, které přijelo přímo od nás z Miletína, takže bude tady i představení divadelní, ohnivá show, ohňostroj, máme tady doprovodný program pro děti, skákací hrady, malování na obličej, takže toho je opravdu spousta. Není to o rekordech, je pravda to, co se nám podařilo minulý rok v Miletíně. Ano, padnul tam nějaký rekord, ale nám jde hlavně o to, aby se, ano, zapsalo co nejvíc lidí a hlavně, aby co nejvíc lidí někomu zachránilo život. Po čtyřech jsem už hrával v Miletíně za přípravky, za ty nejmenší a ta nemoc mi to přerušila, tak jsem přestal hrát na 3 roky a teďka jsem se k tomu vrátil. To má naději v někomu pomoct, že mu přeje zachránit život a udělá mu to dobrý pocit, že někomu pomůže. Tak je to hlavně skvěle organizovaný, je to připravený, v podstatě ta akce tady bude probíhat celý den, vlastně v širokém okolí, v krásný počasí je tady u toho, takže já věřím, že lidi nezůstanou lhostejní a přijdou podpořit tuto skvělou věc, která se tady podařila hlavně Matějovo tátovi, který vlastně i samozřejmě s lidma kolem něho se jim to podařilo tady zorganizovat a já věřím, že přijde co nejvíc lidí. Díky IKEMu, díky Gábině Hoškové, která je koordinátorkou IKEMu a se kterou spolupracuji vlastně těma 2,5 roku, známe se osobně a ta spolupráce je úplně úžasná a já jsem za to hrozně rád, že ta myšlenka moje prostě sehnat co nejvíc lidí, nejenže zachránit život Matějovi, ale pokud někdo nebude odpovídat Matějovi, zachrání život někomu jinému. A už jsem to tady říkal, opakoval se, že jsem hrozně rád, že už jsme vlastně 4 lidský životy zachránili.